Dneska tady není. Tak dobré odpoledne, tak majestře, po kolikáte tady sedíte už? Já. 25 roků jsem tady šéfoval na tento mlýně, takže kdybych měl počítat, kolik to bylo dní, tak to ani nespočítám. No, ale první horňáčka u mlýna to bylo 59. Já jsem narozený 59. Určitě to bylo prdosma 60. No. Nemůžu si na to prosím spolu. Je to má lepší paměť, doktore. Strýček. A vy jste rodina, je jste rodina. Doktor Pavlík je rodina, že? On je chodící lexikon. Musíme se na to podívat. Reklamy ti to dodatečně. Po skončení programu. No a vy jste měli minulý rok pěkný program, to bylo věnované právě majstrovi, že? Ano, přesně tak. To bylo na oslavu jeho významného výročí. Ano. Tak počkáme si ještě za 10 roků další. Uvidíš, že bude ještě furt frajer, já ti to garantuji. Takže já vám to blahopřeju a preju vám to, aby byl geroj do stovky, minimálně. Tak, já si myslím, že on to vydrží, já jestli to už je horší. Tak děkuju, pěkné zážitky vám preju, děkuju. Tady kučičku. Řádám. Ještě je